Moje jméno je Kenny, samozřejmě z Nice Bros. Jsem opět bez Joreu, protože jsem doma, Jore je taky doma jako obvykle. Teda jako obvykle ne, ale bude to takhle častěji. Takže dneska jsem si pro vás udělal video, jak vypadají věci prostě když natáčím, jak to mám udělané a tak. Sice teda moc nebudu ještě, ale ukážu vám kde budu natáčet let's playe, kde budu natáčet dazidoly a kde budu natáčet normální vlogy. A protože můžeme jít na to. Takže zatím čau! OK, takže jsem opět tady. A jako první jsem se rozhodl, že vám ukážu, kde budu natáčet dazidoly. Tady mám plechovky. Tady. Rockstarka, tady no. Tak. Takhle jsem vždycky položím to. Tak a budu dělat nějaké různé věci třeba. Takže čau, tak. A dazidoly, jestli nevíte, co to bude, tak když mi napíšete do komentářů nějaké věci a já je musím udělat. A můžeme jít dál. Takže zatím čau. Takže opět jsem tady a teď vám ukážu, kde budu natáčet, kde natáčím už vlogy. Takhle, máme okno. Teďka jako ještě natáčím mobilem, jenže budu mít teďka videokameru novou, takže a samozřejmě i stativ, takže to bude lepší. Budu vždycky si takhle jsem ten foťák a takhle budete vidět, tady taková položím. Tak můžete vidět, natáčeli jsme tady na tom místě i vlog s Joreou, 20 faktů o nás. Čau. Takže takhle prostě vidíte plagáty, dveře, můžete zahlídnout plechovky. Tak jo. A vlogy? Za chvilku uvidíte, takže s tím čau. OK, jsem opět tady. Můžete si říkat, proč to vždycky stopuju, já tu věc musím vždycky připravit. Takže vždycky, když natáčet vlogy, zahrnu si tady závěsy. Jsou červený, takže přesně nejde toho moc vidět, můžete vidět, že je to tady hnedka. Dívejte, jo? Takhle to tady vypadá, když jsou zahrnuty závěsy. A takhle odhrnutý. Prostě vidíte, že nějaká tma se tady najít dá. Tak, už to mám zahrnutý. Tak tady máme komp, klávesnice. A tady mám jeden dubstep na dubstepy. Tady mám další jako malej. Tady mám který duní, další malej a tady velký. No, takže a tady máme si vždycky rovnou lampu, takhle to máme osvícený, můžeme hrát. Jo, ještě někdy, kdyby náhodou jsem natáčel nějaký tak to mám někde kameru, zkusím tam pak nějak zprovoznit. Takže lidi, to bylo všechno z tohohle videa. Doufám, že se vám líbilo. Pokud, křičci vlezte. No prostě tady mám ještě křečky, no. Tady není náhodou? Ne, není. No, takže dneska ještě možná natočím nějaký dazidol, kde si věci, které musím udělat, vymyslím. A pak, jestli byste mi teda už mohli psát. A budu už natáčet tou kamerou. Takže to bylo všechno z tohohle videa, lidi. A čaute!